Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Televize z vašeho regionu. Poslední dubnový víkend proběhl další ročník barokních jezuitských klatov. Hlavním tématem letošní historické konference bylo duchovní i světové cestování v době baroka. Celé barokní jezuitské klatovy se stávaly z několika zajímavých bodů programu. Tím prvním byl koncert, který se uskutečnil v jezuitském kostele Neposkvrněného početí Panny Marie a svatého Ignáce, kdy k nám přijel sbor hlubokých šestů, což jsou špičkoví hráči České filharmonie, a předvedli nám, že jezuitský kostel má nejenom fantastickou akustiku, ale i krásnou atmosféru. Nesmím zapomenout ani na výstavu barokní dvojstěnky, která jako doprovodný program běží ještě další dva měsíce v pavilonu Skla. V pátek jsme v městské knihovně zahájili historickou konferenci, zaspíval nám Fred Plantinga z dalekého Hemskerku a pozdravil nás starosta města, pan Rudolf Salvetr. Myslím, že se neměníte ani vy v publiku, že jste zůstali barokním jezuitským klatovům věrní. To, že knihovna byla poctěna důvěrou a mohli jsme se podílet na organizaci už teda 11. ročníku historické konference barokní jezuitské klatovy, tak nás samozřejmě potěšilo. Samotná konference začala už pátek 17 hodin první přednáškou, kterou prezentoval pan docent Zdeněk Hojda. A pokračovala teda v sobotu, v 9 hodin jsme odstartovali dalšími přednáškami a ta první patřila paní docence Čornejové. Dál se konference zúčastnil profesor Vít Vlnas, doktorka Simona Binková, doktor Pavel Zavadil a doktor Vít Aschenbrenner. V sobotu v podvečer bývalý jezuitský provinciál František Hilmar v doprovodu klatovských kněží sloužil rekviem za spásu duší zde pohřbených jezuitů i nejezuitů. Rekviem doprovodil sbor Kolegium pro duchovní hudbu a hudba Consortium Musicum. Neméně krásná byla i nedělní mše svatá, kterou celebroval monsignor František Radkovský, emeritní plzeňský biskup. Hudbu opět v provedení kolegia pro duchovní hudbu řídil pan Vít Aschenbrenner. Jsem velmi rád, že jak koncertem hlubokých šestů, tak dvěma mšemi, které se uskutečnily v posledních několika málo dnech, jsme dali příležitost klatovským návštěvníkům a klatovanům podívat se do jezuitského kostela a slyšet zde krásnou hudbu. Jezuitský kostel se na podzim ubere do rekonstrukce. Bude pravděpodobně po 2 roky zavřený. Věřím tedy, že až se za 2 roky do něj opět vrátíme, bude v plné kráse a budeme moct zde realizovat podobné projekty, jako tomu bylo dnes. Jsem rád, že zde promluvil i současný plzeňský biskup Tomáš Holub, který přislíbil i další podporu a spolupráci ze strany Římskokatolické církve tomuto projektu, který probíhá v Klatovech již 11. rokem. Před chvíli skončil poslední bod programu barokních jezuitských klatov a bylo to fantastické vystoupení pana Podměšela a pana Zavadila, kteří byli doprovázeni hudebníky přímo v klatovských katakombách. Podívejme se teď na koloběh života mých indiánů. Děti se rodí do tvrdých podmínek a proto také mnoho z nich i hned odchází z tohoto života. Oni zde četli úryvky dopisů a textů, které psali misionáři jezuitští z dalekých krajin domů a které vlastně jakoby zpřítomnili tehdejší život, o kterém my jsme se bavili v průběhu historické konference. Z této akce opět připravujeme podrobný dokumentární film. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi FilmPro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize FilmPro.